Několik regionálních tratí, které byly ještě nedávno určeny ke zrušení, začne letos opravovat Správa železniční dopravní cesty. Jde i o lokálku z Bruntálu do Malé Morávky, kde začal vlak jezdit už v roce 1901. Před 10 lety se ale pravidelný provoz zastavil. Teď trať pomáhá zachránit největší pohroma v českých lesích – kůrovec. Igor Hornišer se svými přáteli bojoval za zachování tratě z Bruntálu do Malé Morávky 10 let. Ruch na ní utichl právě v roce 2009. Ministerstvo dopravy od té doby zvažovalo, že nechá koleje úplně vytrhat. A bylo nám tenkrát řečeno, když ten vlak tady pojede aspoň jednou za rok, tak je důvod, proč tu trať nerušit. Ve spolupráci s obcí začali pořádat historické jízdy. Jeli jsme tady 27. prosince 2009 poprvé s Hurvinkem, spojili jsme to tady s místním živým betlémem a zopakovali jsme to 5krát. Po tlaku Moravskoslezského kraje obnovili loni České dráhy sezónní provoz turistických vlaků. Nákladní souprava tudy nejela od roku 2005 až do loňského září, kdy se sem vrátili vagóny se dřevem. My teďka tam objednáme dopravu vlastně na 5 let dopředu, tak aby ta trať byla zachráněna. Tady nám paradoxně trošku pomáhá kůrovec, protože někde je potřeba to dřevo svážet. Tato trať je důležitou spojnicí pro lesní a dřevozpracující průmysl. Z obnovení provozu mají radost i obce. Čekají, že ubude kamionu se dřevem, které ničí silnice. Vlaky taky mohou přivést víc turistů. Turistické využití té trasy jakoby bude na vzestupu, poněvadž je to trať s největším klesáním ve střední Evropě, čímž je samozřejmě zajímavá. Správce kolejí musí kvůli těžkým nákladním vagónům opravit 5 přejezdů, nástupiště ve Světlé Hoře a Malé Morávce a také mosty a propustky. Stěžejní práce by měly proběhnout v termínu červenec až říjen 2019. V plánu je oprava i dalších tratí, například ze Suchdola nad Odrou do Nového Jičína nebo přeshraniční lokálka mezi německým Brambachem a Vojtanovem na Chebsku. Pavel Habram, Česká televize.